Přišli, hrála vám kapela Coffee and Muffin, a to ve složení na baskytaru, prosím podlesk pro Petru Šturka. Byl to Pavel Kytaristu a zpěváka Matěj Janíka. Klavíristu a zpěváka Kuba Kačmarčíka.
to stopnu, ne? Ještě. Jo, zatím to mám. Takže, vytleskali jste si přídavek, ale ten přídavek necháme na vás. Takže můžete si vybrat, kterou písničku bychom mohli zahrát pro vás ještě jednou. A první slovo platí. Yesterday. Americano? No. Tak Americano. Tak a vzhledem k tomu, že jste si teda tak pěkně vybrali všichni, tak si k tomu i zatleskáme. Papa hrozně moc za celou kapelu děkujeme, že jste se dnes přišli na nás podívat a věříme tomu, že budou i další koncerty, takže kdykoliv budou, dáme vám vědět. Takže se mějte krásně, užijte si zbytek dne a děkujeme. Naschledanou. Tak a včil už to stopnu, jo?